29. srpna 1944 lidové hnutí odporu na Slovensku vedené komunisty vyvrcholilo národním povstáním proti teroristické vládě a okupantským jednotkám Wehrmachtu. Začala národně demokratická revoluce. Vojska Rudé armády spolu s prvním praporem Československého armádního sboru urychleně nastupovala v předhůří Karpat k útoku na pomoc povstalcům. Po těžkých bojích o Duchelský průsmyk na podzim roku 1944 jednotky Rudé armády a spolu s nimi i první Československý armádní sbor vstoupili na území Československa. Všude na osvobozeném území přebírali moc revoluční národní výbory, uskutečňovali program Národně demokratické revoluce, který vyhlásila první vláda Národní fronty Čechů a Slováků na osvobozeném území 4. dubna 1945 v Košicích. Komunisté v národních výborech i v závodních radách továren byli hybnou silou v zápase za nové lidově demokratické Československo, založené na bratrské rovnoprávné jednotě Čechů a Slováků.